Chci říct jenom všem, ať černým nebo bílým, a to jenom to, jak si všichni myslí, že když co se týká sociálek, že my na sociálkách se máme dobře, že bereme 20-30 tisíc, ale já jsem řekl, že s každým Čechem, kdo za mnou přijde a řekne, bereš sociálku, máš se líbit jak já a tohle, tak si to vyměním s kýmkoliv. Já budu rok dělat, on bude rok na podpoře a přijde za 14 dní a budeš škrábat prstem, prosím tě brácho, vyměň si to se mnou. Ano. Rozumíš? Za komunistů Češi jako vláda naší generaci ne, ale generaci starší, jako jsou mý rodiče a jejich rodiče, co se stalo? Šel si do práce, tak jenom fabrika, kopání, na šroťák. Žádný jiný místo nešlo, jakože vysoká škola, větší místa, jako je na úřadech a to, neměl šanci cigán, žádnej. A mohl být bohatý ze zlata, v životě neukradl kačku a stejně se tam nedostal. Začali jít Češi cinkat s klíčema, byla revoluce, co udělali Češi? Rozkradli vlastní stát, prodali vlastní Škodovku, prodali vlastní národní banku, což udělá opravdu jenom Čech. Ale to jim nevadí. Ale že cigán jde tamhle, protože má 3 děti, na sociálce bere 10 tisíc, z toho nájem, elektrika plus internet 8500. Cože, ze 2000? Co to je? Když přijdu na město, já sám konkrétně jsem ze Strakonic, mám tady známýho novináře, který mě zná, nebudu jmenovat, a šel jsem za starostkou přímo města Strakonice a prosil jsem jí já, cigán, o práci. Nikdy jsem to neudělal, nikdy v životě jsem nikomu nic neprosil. Co jsem chtěl, to jsem si vzal. Ale šel jsem a poprosil jsem jí o práci. A co mi bylo řečeno? Jo, pane Farkáš, práce není pro nás, natož pro vás. A já říkám, dobrá, a co mám dělat teď? Co mám dělat? Mám jít páchat, krác? Co dám těm dětem do pusy? Na to nikdo nekouká. Proč nejdou Češi, obyvatelé Čech, dělat protesty za to, že není práce? Ať se máme všichni dobře. Ať naše děti chodí do škol. Ať moje dítě nemusí koukat na to, že tam ten má tam a ty to nemůžeš mít, protože jsi na podpoře. Všichni ať se máme dobře. Nejenom ty nahoře, co nás mají všichni, víte kde. Dobře. Pro tohle, pojďte dělat pochody všichni, pro práci, ať se máme všichni dobře, kdo je študovaný a dělá to, co umí. Kdo není, no tak bude dělat menší práci, ale bude mít práci. A nejenom, že prostě bílý přijde, já jsem vyučený, když to někomu řeknu, kouká na mě, jako kdyby viděl UFO, nebo já nevím co. Fakt, ukáží to tak je. Tak pojďme dělat pochody za tohle. Proč Čech nejde dělat pochod, když soused sousedovi znásilní dítě? Proč soused, tamhle Češi se zabíjí prababičky, babičky, pro pár korun? To nikoho nezajímá, to nejsou takhle vytučený články.